vlastně prvou molekulu vodíku a jedné molekuly kyslíku vznikne voda, to bude vodní pár. Která se podívá, že máš tu vlastně rozpráčení turbínu a vzniká elektřina, proudí přímo do vlastních náprav, do vlastních pokoušků. To znamená přímo tento elektřina, kterou nám vodíku pohání do vlá. Hodně v těch hrámí elektřiny, tak se ještě ukládá a zahodí takový baterii. Když mám ještě dojet, to jsou takové časté otázky lidí, dojet ten toho vlaku na to jedno naplní 1000 km. Kdo vlak bude 1000 km jezdit bez naplňa. To se mi připomíní, to doplní bude něco takové, která asi 20 minut. Plní se to na tak až 250 barů, momentálně je to plní 200 barů. Tady je plín, má výkon 1,2 MW, to co vidíte, má výkon 600 MW, 632 MW na přímý výkon spalového článku plus další 220 kW, pardon, plus další 220 kW to dává starší baterky. Takže dohromady jste na 880 kW při nějakých 154 tunách. Takže je to velmi rychlý stroj. Tak, já bych asi mohl mluvit docela dlouho tady o tom, nicméně věřím, že budeme mít šanci ještě si mluvit o tom oficiální projevy. Děkujeme velmi pěkně panu Kurucovi a jako to povedal, teraz momentálně můžete a případně to má záujem asi nehliadnout tento vlak, který s Lukášem.